Ahoj všichni, mám tady další skandály. Dneska bych chtěla zabrouzdat do takového sportovního průmyslu a podívat se na skandály značky Nike. Než se vrhneme na samotný video, tak mě zajímá, jestli to je tým Nike nebo Adidas, protože já mám z Nike versus Adidas takový podobný pocit jako třeba z Apple versus Samsung. Prostě lidi to kolikrát řeší víc, než je nutný a občas teda i zdraví. Já se musím přiznat, že mi to jako do tohohle videa bylo reálně úplně jedno a vůči žádný značce jsem neměla jako nějakou zášť. Na druhou stranu doma snad nic Nike nemám a s Adidas věcma, který vlastně jsem jako nesmírně spokojená. Takže z tohohle pohledu jsem spíš tým Adidas. Každopádně po tady tom videu, no po dopsání tohohle videa jsem společností Nike celkem zhnusená, jakože pardon, jestli vám Shein nebo H&M-ko přišlo jako síla, tak Nike to posunul zase o level vejš, spíš tak o 3 levely vejš a je to docela síla, takže pokud se vám video bude líbit, tak budu moc ráda za like a odběr a vrhneme se rovnou na to. Nebyly by to skandály bez historického okýnka, takže začneme právě tady tím. Nike původně vůbec nevznikl jako Nike, ale ta značka se jmenovala Blue Ribbon Sports. 25. ledna 1964 značku založil Phil Knight, trenér na Oregonské univerzitě, a ze začátku teda jenom jakoby přeprodávali boty japonské značky Onitsuka Tiger. Už za svůj první rok BRS prodalo 1300 párů bot za celkem 8000 dolarů a o dva roky později si otevřel Phil svoji první kamennou prodejnou v Santa Monice. Oni totiž začínali tím, že Phil prodával prostě tady ty boty v kufru jeho auta. S pomocí svojí ženy vyrobil první jejich vlastní boty, které teda byly lehčí a líp se držely trávy bez použití hrotů, jako mají třeba kopačky. A v roce 1974 Phil firmu přejmenoval na Nike a začal prodávat tady ty svoje boty pod názvem Waffle Trainers, protože právě ta technologie tý podrážky připomínala těsto na wafle. A tady to značku hnedka vystřelilo na vrchol. Mezitím totiž oni v roce 1971 ukončili spolupráci právě s Onitsuka Tiger a tak byli nuceni postavit se tak jako na vlastní nohy. A v roce 1976 taky teda vznikla první reklama, první nějaký spot Nike pod názvem There is no finish line, ve kterým sice teda nebyl jediný produkt Nike, ale ohromně to na lidi fungovalo a do roku 1980 Nike dosáhl 50% podílu na americkém trhu s atletickou obuví. V prosinci toho roku proto společnost vstoupila na burzu a dostala se i za hranice USA. V průběhu roku 1980 Nike rozšířil svoji nabídku tak, aby zasahovala do mnohem víc sportů než jenom atletiky a pak už to zkrátka jelo. Přidali se i takový jako volnočasovější kousky a Nike se stal sportovní velmocí. 30. června 2016 potom Phil oficiálně odstoupil od všech povinností ve firmě a generálním ředitelem Nike je teďka John Donahoe. Já jsem z jejich historie záměrně vynechala jeden důležitý moment, protože to bude i náš první dnešní skandál. Totiž v roce 1988 jsme už měli nový název a značce se nesmírně dařilo, ale něco jí chybilo. Co to jenom bylo? Slogan. Nike v té době spolupracoval s reklamní agenturou Weyden & Kennedy a byl to právě spoluzakladatel agentury Dan Weyden, kdo slogan vymyslel. Respektive nevymyslel, ale obšlehnul a dost blbě. Inspiroval se totiž u posledních slov Garyho Gilmora. Gary Gilmore žil mezi lety 1940 až 1970 a je známý především tím, že byl prvním člověkem popraveným v USA po téměř 10 letech. Z toho důvodu, že úmyslně zneživil dva lidi, jeden byl teda zaměstnanec benzinky a druhý manažer v motelu. Gary od nich chtěl peníze a i teda přesto, že mu oba muži bez jakýchkoliv jako námitek odporování vyhověli a spolupracovali s ním, tak jim to vůbec nepomohlo. Gary jim nařídil lehnout si na zem a hlavou jim prohnal kulku. On se teda k oběma činům přiznal a sám požadoval tady ten trest a nakonec to teda v roce 1976 potvrdil i nejvyšší soud USA a Gary byl popravený popravčí četou, což vypadá tak, že prostě stojí řada pánů se zbraněma a jdou jeden po druhým. A právě teda, když byl dotázaný na poslední slova, tak řekl let's do it. A Dan Weyden si řekl nejspíš něco v tom smyslu, že tady ten týpek to jako mega zandal a jenom to prostě zkrátil na just do it a myslel si, že si toho nikdo nevšimne. Všimli. Reklama s tady tím sloganem debutovala 1. července 1988. I leave in my locker.
Takže to je jenom 11 let po tom, co byl Gary zneživený. A to není nějaký jako starý zapomenutý případ a samozřejmě se to na povrch dostalo. Zkrátka se musí říct, že Nike se toho nebojí, protože prostě špatná reklama je taky reklama a nic jako špatná publicita vlastně neexistuje. Proto se v minulosti schválně spojovali s kontroverzníma osobnostma sportu, aby část té mediální pozornosti, která se kolem nich točila, spadla i na ně. A tak spolupracovali třeba s Ilem Nascem, rumunským tenistou, teď už bývalým rumunským tenistou. Ten měl hodně špatnou pověst, protože jeho chování na kurtu i mimo něj rozhodně nebylo sportovní a už vůbec nebylo hezký. Ale psalo se o něm a tak když na sobě nosil Nike tričko, dostal se do novin tak i Nike. Pak spolupracovali třeba i s basketbalistou Charlesem Barkleym, který taky nebyl úplně bezproblémový a třeba během jednoho zápasu proti New Jersey Nets plivl na fanouška. Nebo pak společnost poslala 25 000 dolarů Tonya Harding na pomoc s účtem za právníka po tom, co napadla a zranila Nancy Kerrig. Jasně, jako tady ten případ zrovna je hodně kontroverzní, rozhodně není černobílej, ale ať už na to máte jaký názor chcete. Mně třeba jako osobně je to ní i celkem líto za přístup k ní v těch soutěžích, ale pořád prostě Nancy ublížila a Nike tady tím podporoval. Dál třeba Maria Šarapovová, která byla tváří jejich tenisek až do doby, kdy jednou neprošla dopingovým testem na Australian Open. S dopingem pak měl problém i třeba cyklista Lance Armstrong. S oběma Nike po tady tom skandálu spolupráci rozvázal. Nebo pak tady máme třeba basketbalistu Kobe Bryanta, který byl zatčený na základě obvinění ze sexuálního napadení v Kolorádu. Nebo Oscar Pistorius, který zastřelil svoji snoubenku, protože si prý myslel, že v jeho koupelně jsou zloději. A tak bez rozmýšlení začal přes zavřený dveře střílet. Nebyli tam zloději, ale právě jeho snoubenka a on se dušoval, že to nevěděl, ale jako... Vážně vystřelíte 4 rány na někoho, kdo ani nevíte, kdo je, když s váma žije vaše přítelkyně, o který nevíte, kde v domě je, protože u vás postele není, ona to jako nějak byla noc a on tvrdil, že si myslel, že je přepadli, ale ty tam máš někde přítelkyni, která s tebou neleží v posteli. Já bych se jako bála, že ji ublížím, když budu střílet přes zavřený dveře. Pak se navíc ukázalo, že oni měli jako velký problémy ve vztahu a ona ho chtěla opustit a nakonec teda od soudu odešel s 15 lety vězení. Mary Kane byla považovaná za jeden z největších talentů svojí generace, byla to běžkyně na středně dlouhý tratě a překonala několik středoškolských rekordů a kvalifikovala se i na mistrovství světa. A chtěla být prostě nejlepší sportovkyní všech dob. I joined Nike because I wanted to be the best female athlete ever. Ale když jí jako 16-letý přišla nabídka od Nike, stát se součástí jejich Nike Oregon program, prakticky neváhala, protože to viděla jako svou obrovskou životní příležitost. A místo toho byla roky emocionálně týraná, nucená neustále snižovat svoji váhu do bodu, kdy už ani nemohla trénovat tak dobře. A neběhala tak rychle a všechno to skončilo sebepoškozováním a myšlenkama na znežití se. Nike totiž není jenom značka oblečení, ale mají i svoje tréninkové programy pro mladý nadějný sportovce. Ale Mary by rozhodně nesouhlasila s tím, že společnost rozvíjela její talent. Všechno to pro ní začalo v roce 2012, kdy se stala součástí toho oregonského programu. Friendly reminder, že pokud se vám video zatím líbí, tak budu moc ráda za like a pokud ho dobíráte, tak i za odběr, aby vám už žádný další video neuteklo. A zapněte si zvoneček. Hlavním trenérem programu byl Alberto Salazar a tréninkový tým byl složený spíš jeho kamarádů než odborníků, třeba na výživu nebo sport, když je to sportovní program. We had no certified sports psychologist, there was no certified nutritionist. It was really just a bunch of people who were Alberto's friends. Mary řekla, že naprostou klasikou bylo vážení před ostatníma účastníkama tohoto programu. S tím, že teda Alberto chtěl, aby schodila svoji váhu na nějakých 114 liber. To je přepočtu asi 52 kilo. Jenže to pro ní prostě už bylo hrozně málo a nedařilo se jí schodit tolik v tom obrovském jako tréninkovém vypětí, který měla. A podle svých slov se minimálně jednou pokoušela zvracet, aby snížila tak svoji váhu nebo kradla třeba proteinové tyčinky jiným sportovcům, protože měla hrozný hlad. Ale Alberto jí prostě zakazoval jíst, aby zhubla nebo aby se tu svoji váhu udržela. When I went to anybody for help, they would always just tell me the same thing.
and that was to listen to Alberto. A musela třeba mimo to i trénovat, i když byla zraněná a dělala tam prostě spousta špatných věcí. You realize you've lost your period for a couple months, and then a couple months becomes a couple years, and in my case it was a total of 3. And if you're not getting your period, you're not going to be able to have the necessary levels of estrogen to maintain strong bone health. And in my case, I broke 5 different bones. A Mary řekla, že Alberto několikrát kritizoval velikost třeba jejich prsou nebo zadku s tím, že by měla ještě zhubnout. A Mary rozhodně nebyla jediná, komu se to dělo. To samý řekli třeba i další běžkyni, jako Kara Goucher nebo Amy Bergley. V programu nakonec Mary vydržela 4 roky. Nike údajně celou dobu vědělo, co se v projektu děje a nic neudělali, aby svým sportovcům nějak pomohli, jako v první řadě měli vyhodit toho šíleného pána. Kdo o tomhle ale dlouhou dobu nevěděl, byly Maryiny rodiče, protože ona teda nežila v Oregonu a musela se tam přestěhovat. A dlouho jim o tom, co se tam děje, neřekla, protože prostě chtěla být nejlepší a byla proto schopná jako sníst hodně. Ale všechno jim to teda řekla v momentě, kdy si začala ubližovat, protože věděla, že tohle už je jako fakt v háji. I wasn't even trying to make the Olympics anymore. I was just trying to survive. Nebyli ale první, kdo se o tady tom dozvěděl, protože jednou večer teda přišla za Albertem a jeho asistentem s tím, že už to prostě psychicky nezvládá a ukázala jim šrámy, který si udělala, a oni ji jenom poslali spát a absolutně se o to nezajímali. A po nějaký době teda sebrala odvahu a všechno, co se tam děje, řekla svým rodičům a ty okamžitě koupili letenku na ten nejdřívější let, co šel a řekli, ať prostě o tom tudy jako okamžitě vypadne. A její rodiče o tom nevěděli tak dlouho z toho důvodu, že Alberto Mary zakazoval radit se o trénincích s jejíma rodičema, hlavně teda s jejím taťkou, protože ten je lékař a protože mu prostě bylo jasný, že tady to chování by určitě neschvaloval. V roce 2019 potom antidopingová agentura dala Albertovi 4letý zákaz koučovat za nějaký jako dopingový přestupky, proto byl teda zrušený i Oregon Project. Další rok potom dostal další zákaz od Centra Spojených států pro bezpečný sport po obvinění ze zneužívání a od června 2021 se jeho status změnil na trvale nezpůsobilýho a proto mu bylo teda zakázaný trénovat atletiku na dobu neurčitou. Mary teď Alberta a Nike žaluje o $20 milionů, žaloba, kterou podala v říjnu 2021. Alberta popisuje jako kontrolovačního, posedlýho váhu a tendenci veřejně sportovkyně ponižovat. Nike se k žalobě nijak veřejně nevyjadřuje a Alberto všechno popírá s tím, že mu šlo o Maryino zdraví a blaho. Tak určitě. V tomhle videu odkrýváme to, že když se Nike tváří jako značka, která vám pomůže plnit vaše sny a sportovní cíle, tak vaše spokojenost pro ně rozhodně není na prvním místě. Asi ani na tom druhém, tam jsou peníze a další peníze. A svoje zaměstnance, především teda ty, který jim to oblečení, boty, doplňky a další věci vyrábějí, dost vykořisťuje. Většina továren se nachází v Asii, včetně Indonésie, Číny, Tajvanu, Indie, Tajska, Vietnamu, Pákistánu, Filipín nebo Malajzie. A Nike se rozhodně nežene do toho zveřejňovat informace o společnostech, se kterými na výrobě jejich produktů spolupracuje. Přitom na to, že pracovní podmínky těchto zaměstnanců nejsou úplně v pohodě, se poprvé přišlo už před víc než 30 lety, ale od té doby jako by se prostě nic nezlepšilo. V roce 1990 totiž Nike obdržel velikou kritiku, když se zjistilo, že využívá takzvaný sweatshops. Česky se tomu říká robotárna a jsou to pracoviště s extrémně špatnýma podmínkama pro zaměstnance. Bývají přeplněný, výjimkou nejsou sociálně nepřijatelný nebo klidně i nelegální pracovní podmínky, které zahrnují špatný větrání, krátký nebo dokonce žádný přestávky, nedostatečný osvětlení nebo pracovní prostor, což prostě zase souvisí s tou přeplněností a spoustu dalších problémů. To, že jsou platy pod minimální úrovní a dosahují sotva dolaru a čtvrt na den, je už jenom takovou třešničkou na dortu. Pěkně hnusným dortu. Netýkalo se to ale jenom dospělých zaměstnanců. Opět v tom hrály roli i děti, které pracovaly klidně i jenom za $4 týdně.
Aktivistická skupina Labor Watch zdokumentovala továrny ve Vietnamu a zjistila, že Nike továrny porušovaly zákony o minimální mzdě a přesčasech až do roku 1996, ačkoliv Nike v tu dobu už dávno tvrdil, že dobře k nějakému porušení teda došlo, ale všechno už je napravený a sluníčkový nebylo. Dokonce v roce 2011 ta sama společnost informovala, že pořád 2/3 Nike továren nesplňují standardy pro zacházení s pracovníky. Během toho samého roku teda taky společnost čelila obviněním z dětské práce, týkalo se to hlavně továren na výrobu fotbalových míčů v Kambodži a Pákistánu. A všechno to rozvířila fotka malého pákistánského chlapce, asi kolem 12 let, jak šije míč Nike, která se teda dostala do novin a pak se to konečně začalo nějak víc řešit. A nehledě na to, že společnost tvrdila, že podniká kroky k omezení tady toho, co se tam děje, tak pořád uzavírala další smlouvy s firmama, o kterých se ví, že zaměstnávají i děti. Navíc v roce 2011 stanice BBC odhalila, že děti pořád pro Nike pracujou. Navíc ty jejich pracovní podmínky jsou naprosto otřesný. Dokumenty BBC se zaměřily na 6 dívek zaměstnaných v kambodžské Nike továrně a zjistili, že pracují 7 dní v týdnu až 16 hodin denně. V dubnu 2014 taky uskutečnila jedna stávka v továrně Yeyang Industrial Holding v Tungkuan v Číně a stala se z toho jedna z největších stávek v pevninské Číně vůbec. Tohle je firma, která vyrábí značkovou obuv pro Nike, ale taky třeba pro Adidas, Reebok, New Balance, Pumu, Crocs a spoustu dalšího a je to největší výrobce obuvi na světě. A tenhle protest se uskutečnil proti tomu, že společnost nezaplatila jejich plný sociální pojištění a příspěvek na pronájem bytu těm svým zaměstnancům. Tyhle protesty vyvolala zaměstnankyně, která pro firmu pracovala 18 let a nedostala plnou penzi. Tohle dělalo přibližně nějakých 250 juanů na zaměstnance měsíčně. A vzhledem k tomu, že průměrný plat v továrně je 3000 juanů měsíčně, tak je to dost znát. 3000 juanů je prosím vás totiž necelých 10 000 korun. Nutno ale říct, že tady jsou zaměstnanci ještě nad minimální mzdou. Tu si každá provincie v Číně teda určuje sama a v roce 2021 byla ta nejvyšší v Šanghaji, nějakých 8200 korun. Za což se jim ale tam žije dost těžko a kolikrát prostě musí peníze dávat dokupit celá rodina, aby se jim podařilo zaplatit všechny základní výdaje a zbylo jim něco i na další jídlo a další věci, které prostě potřebujete koupit. Navíc všechny společnosti jsou podle čínského práva povinný platit zaměstnancům plný sociální pojištění, včetně důchodu, zdravotního pojištění, příspěvku na bydlení a odškodnění za úrazy. Proto, když jsem zjistila, že Nike je součástí Paradise Papers, tak mi to přišlo ne o to paradoxnější, ale vlastně ještě bizarnější a je to jenom o tom, že kdo má hodně, tak chce ještě víc. Paradise Papers je totiž soubor důvěrných elektronických dokumentů, který se týkají takzvaných offshore investic. Jde vlastně o držení peněz v jiný jurisdikci, než je země vašeho pobytu. Klasicky v těch zemích, kde je mnohem nižší daňový zatížení, takže ve zkratce je to prostě krácení daní a praní špinavých peněz a další tomu podobné srandy, na který se třeba někde na Bahamách přijde jenom těžko. A mimo to, že teda Nike sdírá svoje zaměstnance z kůže, nebo minimálně podporuje a spolupracuje s továrnama, který to dělají, aby vyrobili svoje produkty s těma nejmenšíma možnýma nákladama a maximalizovali si tak zisk, tak i to je málo a je potřeba ještě ty daně zmenšit, jak jenom to jde. Co udělal Nike bylo, že převedl svoje vlastní ochranné známky na svoji dceřinou společnost na Bermudách a tím pádem licenční poplatky se platily do Bermud, což je daňový ráj. A z tohohle ta dceřiná společnost Nike, tudíž i Nike, de facto žádný daně odvádět nemusela. Zisky téhle bermudské společnosti v Evropě pak nepřiznali a vyšly najevo až prakticky náhodou, když v Americe probíhal absolutně nesouvisející daňový soud s Nike, kde teda dokumenty, který sám Nike předložil, na svoji obranu stručně zmiňují právě i licenční poplatky z let 2010, 2011 a 2012 v celkové výši 3,86 miliardy dolarů. Jako musím říct, že s ročníma příjmama přes 44 miliard dolarů bych čekala trošku jiný chování, aspoň malinko jiný chování.
Nejsou to ale jenom práva zaměstnanců, na co Nike absolutně kašle. Nike je jedno, jestli nebo spíš jak moc znečišťují planetu, nebo jestli se do jejich bot a oblečení dostanou i nějaký toxický chemikálie. Hlavně to hezky vypadá a je to levný. Od roku 1992 do roku 2006, kdy se teda na to přišlo, používal Nike do výplně všech svých Air bot fluorid sírovej, což je trvalej a vůbec nejsilnější skleníkový plyn. Jasně, tady ten plyn se používá třeba i v medicíně, v případech, kdy je to prostě nutný a mnohem menší množství, než že s ním teda plníte boty, používá se jako kontrastní látka pro ultrazvuk. Fluorid sírovej má totiž 23 000x 900x vyšší potenciál globálního oteplování než oxid uhličitý. Což znamená, že fluorid sírovej absorbuje 23 000x 900x víc tepla, než právě CO2. Navíc odhadovaná životnost fluoridu sírového v atmosféře je 800 až 3200 let, což je celkem velký rozpětí. 3200 let jako je extrémně moc. Samozřejmě, když máte teda spoustu obrovských továren, kde pracujete s všemožnýma i nemožnýma chemikáliema, tak ta odpadní voda, která z továrny vytýká, nebude nic, co byste chtěli třeba pít. V červenci 2011 zveřejnila skupina Greenpeace zprávu o znečištění vody v řece Yangtze, kterou do řeky vypouští právě továrna Nike. Dalo by se toho rozebrat ještě víc, jako třeba jejich výkonný ředitel, který byl v minulosti ve vězení za druhého stupně a série loupežných přepadení, nebo třeba trička s nápisem Gold Digger, který byly pouze v ženském střihu, dal pak třeba tričku Get High, Dope nebo Boston Massacre. Navíc už jsem jako fakt nemocná z toho, jak se pořád ke všemu nosí Jordany. Jako tohle video bylo dost velký masakr i na mě a to jsem se to ještě snažila brát dost stručně. Doufám, že se vám video líbilo, jestli jo, tak budu moc ráda za like a odběr, mějte se krásně a uvidíme se asi příště. Ahoj.